Nejen žáci střední průmyslové školy Polytechnické COP Zlín, ale i dalších 13 škol využívalo jídelnu Domova mládeže na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Ta byla ale dlouhodobě ve špatném stavu, proto došlo k její nutné rekonstrukci. Samotné práce trvaly 3 měsíce. Já mám moc velkou radost, protože ta kuchyň a to celé vybavení bylo opravdu, řekla bych, až historické. Já když jsem se tady byla podívat před zahájením investice, tak jsem opravdu tady našla věci s cedulkou Made in NDR, takže myslím si, že to opravdu výměnu potřebovalo. Zaměstnanci jídelny tu denně připraví 840 obědů, 280 snídaní a 280 večeří. Teď už konečně v moderním a příjemném prostředí. Předmětem rekonstrukce byly i sítě, přívodní, odpadní, jak elektriky, tak vody, tak páry. Jo, jsou tady technologie, které jsou jak na páru, tak na elektriku. Samozřejmě vzduchotechnika, klimatizace, osvětlení, elektroinstalace, ale nejvíc samozřejmě šlo o tu kuchyňskou technologii. Investorem rekonstrukce byl Zlínský kraj, proto na slavnostním otevření nechyběli ani jeho zástupci v čele s hejtmanem Radimem Holišem. My jsme původně plánovali zvýšit v té první etapě, což vidíme dneska, tu kuchyň a tu jídelnu, včetně nějakého zázemí na 45 milionů, podařilo se to při stavbě vysoutěžit na 41 milionů korun. Šlo o první etapu rekonstrukce Domova mládeže, další jsou v plánu. Týkat se budou prostor, které slouží pro ubytování. Pokoje by měly projít modernizací a ze 4lůžkových by se měly stát 2lůžkové. Vlastní vajíčka i pomoc slepicím poznamenaným velkochovy. To jsou hlavní důvody, proč i v hlavním městě roste zájem o komunitní chov slepic. V současnosti funguje v Praze celkem 6 komunitních chovů a zájem mezi Pražany stále přibývá. Přes 150 slepic našlo svůj domov i na Císařském ostrově. Většina těch slepic, co vidíme, hlavně tady těch zrzavých, tak ty jsou právě z velkochovů, buď to vykoupený, zachráněný. Potom máme druhou skupinu slepic, to byly vlastně normálně koupený mladý kuřice. A pak je zase ještě další velká skupina slepic, který se tady vlastně narodili. Při zakládání chovu je ale důležité myslet na základní pravidla, aby slepice žily spokojeně. V první řadě je to dostatek prostoru, je dobrý mít třeba k ním i kohouta. To taky zase ten to hejno nebo hejníčko, tak určitě jako sklidní. Samozřejmě je potřeba je krmit, takže člověk musí mít zajištěný krmení. Je to pak na vás, jakou cestou půjdete. My teďka vlastně v nedávné době jsme přešli na i jako biokrmivo, s tím, že občas, když máme tady něco ze zahrady, tak jim to klidně dám. Jinak vlastně my tady máme i takový hromady nějakých materiálů, jako listí nebo štěpka, se do nich i vlastně tak nějak jako schromažďuje nějaký život v podobě nějakých červíků a různých broučků, takže slepice si tady toho spoustu i nahrabou. Neměli bychom zapomenout ani na kurník, místo, kde se ty slepice můžou schovat. Pro ty, kteří nemají možnost chovat své vlastní stádo, nabízí někteří chovatelé možnost nákupu vajec nebo přímo adopci vlastní slepice. Ta adopce spočívá v tom, že vlastně si můžete vybrat svoji konkrétní slepici, potom slepice dostane kroužek se jménem, takže ji můžete i pojmenovat, platíte měsíční příspěvek a potom vlastně jako poděkování za tu adopci, tak si každý měsíc můžete vybrat 20 vajíček. No, můžete dostat i třeba nějaký adopční certifikát a když jsme tady, tak si můžete i tu slepici vlastně přijít a já nevím, si s ní popovídat, nebo když přijde, tak si jí pohladit, cokoliv. Kromě Císařského ostrova funguje chov slepic také v Troji, na Černém mostě, ve Vinoři nebo v Říčanech u Prahy. Marek Tereba, Televize Praha. Od roku 1997 investuje prostějovská radnice do oprav Národního domu. Ročně se pohybují v řádu milionů korun. Město Prostějov samozřejmě je na tu krásnou secesní památku hrdé, protože to je jedna z nejkrásnějších budov v tomto městě. Město Prostějov investovalo za těch necelých 20 let téměř 200 milionů korun. My jsme ukončili rozsáhlou rekonstrukci předloni,
dodělávaly se nějaké další akce, včetně samozřejmě prostoru divadla, kde bylo potřeba také spoustu věcí spravit. A poslední věcí, která zbývá, je oprava historických maleb v kyslových saloncích. My jsme vysoutěžili zhotovitelé, začneme pracovat během měsíce, do konce měsíce dubna. Je to poslední takzvaná třešnička na dortu. A kromě ještě posledních venkovních úprav, jako je oprava chodníku, bude téměř celý Národní dům naprosto v pořádku. Tyto malby jsou poškozené opakovaným zatečením do salonku. Ty salonky totiž jsou pod rovnými střechami a rovné střechy sebou nesou problém toho, že se někdy stane, že s vody ze střech nestačí a zateče voda dovnitř do budovy. A právě tady toto poškození a vlastně i teda ten letitý nános, který na nich je, je předmětem toho následného restaurování. Proběhly tady dva restaurátorské průzkumy, při tom druhém průzkumu potom už došlo ve shodě i s odborníky z památkové péče k návrhu, jakým způsobem by se to mělo restaurovat. Bude se vlastně restaurovat ta svrchní vrstva, která je novodobá, v jednom salonku z roku 70, v druhém salonku z roku 2000. A těmi technologiemi, které restaurátoři mají k dispozici, dojde k očištění, zvýraznění těch barev, dojde k tomu, že se napraví všechny pukliny, všechny bublinky, všechny degradace těch maleb, které tam jsou, tak aby ty salonky zase získaly svoji původní krásu. Při tom opakovaném zatečení došlo i k poškození dřevěného obložení, které je na stěnách kolem okna a pod oknem, a proto se začalo právě tím dřevěným obložením. V současné době je demontováno a už se restauruje v dílně pana Jandy a posléze by mělo následovat právě to restaurování, které bude provádět paní Bartuňková. Restaurování může probíhat i během divadelní sezóny. Pouze salonky nebudou po určitou dobu otevřeny pro veřejnost. Slavnostního otevření lapidária neboli místa pro vystavování kamenných předmětů se zúčastnili zástupci města Lanškroun i polského partnerského města Dierzhoniów. Nechyběli ani trubači. Po úvodních proslovech následovalo slavnostní přestřižení pásky. Je to letitý projekt, který ležel v šuplíku, možná taky z velké části v hlavě paní ředitelce Marii Borkovcové, která nyní už je v důchodě, ale je pořád aktivní. Překážkou v realizaci byl nedostatek finančních prostředků. Až tedy naši polští kolegové z partnerského města Dierzhoniów pojali tedy záměr, že by rádi zrestaurovali dva barokní kamenné portály, a už byl projekt na světě. Díky projektu Kamenné pozůstatky z historie náš Čechy a Poláky spojují, který je realizovaný z fondu mikroprojektu Euroregionu Glasensis, můžete v lapidáriu obdivovat například i architektonické kamenné prvky z bývalé Erxlabenovy lékárny. Jsem moc rád, že se muzeu rozšířily výstavní prostory o tohle sklepení, protože je to hodně zajímavé. Jsem opravdu ohromen. Lapidárium na mne zapůsobilo. Je to krásné místo a pravděpodobně se zapíše do historie tohoto města. Na ploše o rozloze 17,2 metrů čtverečních najdete i desku, která se dříve ztratila z pernikářova domu. Potom tu máme kamennou stoupu ze 17. a 18. století, kterou nalezli archeologové z muzea Garie Orlických hor z Rychnova nad Kněžnou, když tady prováděli archeologický výzkum. K vidění je také mlýnský kámen z hradu Lanšperka nebo kameny z pomníku významného arcibiskupa a diplomata císaře Karla IV. Petra Jelita. Ten v Lanškrouně založil klášter kanovníku svatého Augustina. Nové lapidárium bude otevřeno vlastně v běžných provozních hodinách muzea, s tím, že to bude v letních měsících. Ukončovat sezónu budeme vlastně k 30. září. Muzeum ve městě Dierzhoniów uskutečnilo partnerský projekt nesoucí název Revitalizace barokních portálů a jejich expozice v muzeu městském Dierzhoniówa. Ve středu představíme náš portál, který jsme vlastně vytvořili ve spolupráci s Lanškrounem v rámci Euroregionu. A právě to dokazuje, jak by měla spolupráce vypadat a jak je možné efektivně využívat fondy Evropské unie. Lapidárium v Lanškrouně je veřejnosti zpřístupněno od soboty 23. dubna. První den byl ve znamení slavnostního zahájení. Po úvodních proslovech a představení odborné a dětské poroty následovalo losování. Jako první vystoupila Eliška Burgetová z Gymnázia a hudební školy hlavního města Prahy, kterou vystřídala její spolužačka Adina Weissová.
I další den byl plný hudebních výkonů mladých violončelistů. Z 35 přihlášených se nakonec do soutěže zapojilo 33 dětí nejen z České republiky, ale také ze Slovenska, Slovinska, Estonska, Německa či Mongolska. Čtvrteční večer proběhl v Hernichově vile koncert violončelisty Václava Petra a klavíristky Aleny Grešlové. Ve stejném prostředí, ale v sobotu, přijal vítěze a zahraniční účastníky starosta města Petr Hájek. Ta úroveň se podařila udržet, takže to naše rozhodnutí, že jsme takzvaně vsunuli ten letošní ročník do té dvouletky, se ukázalo jako šťastné rozhodnutí. S průběhem 27. ročníku byla spokojena i ředitelka soutěže Lenka Lipenská. Ročník proběhl bez problémů, bez nějakých protestů, k všeobecné spokojenosti, protože pořád je tady ten aspekt té radosti nad tím, že se naživo setkáváme tady v Ústí nad Orlicí. Výkony violončelistů si pochvaloval předseda poroty Miroslav Petráš. Tento ročník byl opět z těch vybraných nejlepších, co se přihlásí, co jsou připraveni a hráli krásně. No vždycky je někdo pro nás, pro porotu, ten lepší v tomto okamžiku. Pro Miroslava Petráše byla letošní heránka výjimečná i z jiného důvodu. Laureátem 27. ročníku Heranovy violončelové soutěže je slečna Julia Sofia Naďová ze Slovenska, která ale studuje na Pražské konzervatoři ve třídě profesora Miroslava Petráše a vyhrála z nejstarší kategorie. Jelikož se jednalo o jeho svěřenkyni, do hlasování zasahovat nemohl. Když jsem se na to podíval, měl jsem opravdu radost, protože to Sofii přeju a myslím si opravdu, že hraje nádherně, zaslouží si to ocenění a mám z toho velkou radost. Jak nám laureátka a současně vítězka čtvrté kategorie prozradila, úspěchu předcházely hodiny práce. No, samozřejmě jsem to nečekala. Byla jsem velmi překvapená, lebo to je prvá soutěž, kdy jsem se vlastně nesnažila o to vyhrať, ale snažila jsem se to užít, lebo to se mi ještě nikdy na soutěži nepodarilo, takže jsem překvapená. Tato dívka původem z Košic se hraní na violončelo věnuje už od 5 let, za sebou má řadu úspěchů. Mala možnost si zahrať s Košickou filharmoniou, raz se mi podarilo vyhrať aj Vychytilovou soutěž v roku 2017. Tento rok jsem se zúčastnila na Mahlerově soutěži a tam se mi podarilo získat druhou cenu. To, že si vítězství právem zasloužila, předvedla také v rámci závěrečného koncertu vítězů spojeného s předáváním cen v koncertním sále místní základní umělecké školy. Nejúspěšnější violončelistkou první kategorie byla Alexandra Maria Trala z Estonska. Druhou kategorii opanoval Tomáš Balkovský ze základní umělecké školy Řevnice. Vítězkou třetí kategorie se stala Kamila Šitinová ze základní umělecké školy Liberec. V Kladenském domě kultury se uskutečnilo finále 16. ročníku skutečné ligy. Jedná se o soutěž mladých středočeských rockových kapel. Může se jich zúčastnit každý, kdo má aspoň jeden člen kapely ve středočeském kraji trvalý bydliště a pak je to v rockových mantinelech, nemáme žádný pravidla, u nás je pravidlo pouze autorská tvorba. Naživo, žádný nahrávky nás nezajímají, žádný počítače. A ještě máme kategorii junior do 19 let, tak znamená, že ten rok nikdo nesmí být starší a nejlepší v základním kole junior kapela jde rovnou do finále, že přeskočí nějaký kolo a může se připravit s těma dle rádoby velkýma kapelama, které už tady občas jsou. O vítězi rozhodovala odborná porota, která byla přítomna na finálovém koncertu. Toho se zúčastnilo celkem 6 kapel, které postoupily z jednotlivých okresních kol. Ty probíhaly v příspěvkových organizacích středočeského kraje. Základní kola například probíhala v areálu Galerie středočeského kraje v Kutné Hoře nebo ve Vlašimi a tak podobně. Středočeský kraj je hrdým podporovatelem této soutěže prostřednictvím individuální dotace a ta dotace činí přes 800 tisíc korun. Jedná se o sérii koncertů, jsou základní kola, semifinálové a dnešní superfinále. V těchto dnech byla zároveň spuštěna registrace do dalšího ročníku této soutěže. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.